Pátý zápas regionálního poháru přivedl na jihlavský stadion hokejisty z Kladna. Liga už klepe na dveře a tak bylo jasné, že se oba týmy budou hodně snažit. V zápase dlouho čarovali brankáři. Prvního gólu jsme se dočkali až ve 39. minutě, když Dukla hrála přesilovou hru. Miha Štebich se prosadil z prostoru mezi kruhy a Dukla vedla 1-0. Pojištění hubeného vedení přišlo hned ve 43. minutě. Lukáš Anděl nahrával Davidu Březinovi. Dukla si připsala první výhru v regionálním poháru, který zakončí už ve čtvrtek na ledě Českých Budějovic. A pak už začne ostrá liga. Dukla začíná 9. září na ledě Litoměřic a v sobotu 12. září přijede Ústí nad Labem.